Dobrý den, moje jméno je Jana Hornová a vítám vás u dalšího dílu novinek pro verzi 2023 R2. A věřím, že z některých budete nadšení stejně, jako jsem byla já, když jsem je viděla. A první co, tak nám v Mechanical přibyla nová záložka s odkazy na všechny možné zdroje informací. A nachází se jako poslední záložka a tady vidíme detail. Já jsem si dovolila ty všechny záložky otevřít a s váma to tady projít. Když si kliknete na Innovation Courses, tak se dostanete na webovou stránku ANSYS Innovation Space, kde vidíte kurzy na různé fyziky nebo nějaké úlohy, které by vás mohly trápit a můžete se tady nachytřit. Další tlačítko vás přenese na ANSYS Learning Hub, což je placený portál, který obsahuje různé kurzy pro typy analýz či pro práci s jednotlivými nástroji. Novinka je záložka Knowledge. Je to také součástí webu ANSYS Innovation Space, obsahuje odpovědi na různé otázky a ty jsou strukturované podle témat, můžete tam docela dobře vyhledávat. Potom tam je Learning Forum, kde můžete vznést dotaz, popřípadě někomu odpovědět. Je to prostě klasické forum, jak jste zvyklí. A poslední záložka je custom portál, kterou asi všichni znáte. Tam je důležitá jedna věc, když jste v downloads na current release, tak si můžete přihlásit k tomu, abyste dostávali e-mail, jakmile je nový service pack na Mechanical nebo na to, co právě používáte. Další věc, z které jsem byla opravdu nadšená, je, asi jste někde zažili, že byla nedostupná licence a váš Mechanical se ocitl v režimu read-only. Pro obnovení licence pak bylo nutné restartovat Mechanical, ale nyní si můžete přímo v Mechanicalu bez nutnosti jej restartovat, aktivovat licenci. Stačí, když v Mechanicalu půjdete do záložky File a na License Options, jak to vlastně vidíte na obrázku vpravo. Doposud, když jsme byli ve strmě v Mechanicalu, tak jsme se mohli dostat přes OpenSolvers File Directory do příslušného SysMech adresáře, což je fajn, když se chcete podívat třeba na Solver Out soubor. Ale když jsem se například chtěla zkontrolovat výsledky nebo obrázky, které si nechávám často vypisovat do user fileu, musela jsem se vracet adresářovou strukturou. Nyní, když si kliknu na projekt pravým tlačítkem, tak se zvolím volbu Open Project Files Directory a dostanu se rovnou do projekt podtržítko Files adresáře. Takže opět zkrácení přístupu. Pokud používáte Solution Combination, tak měl člověk ve výsledku v SIS adresáři vždycky minimálně dva RST soubory, které tam bylo vlastně, které se tam nakopírovaly, abyste mohli udělat kombinaci výsledků. Nyní, už když zvolíte volbu by reference, tak stačí tam napsat cestu k tomu vašemu dalšímu RST souboru, který chcete použít pro solution combination. To znamená, šetří to místo na disku a šetří to i čas, který byl nutný ke kopírování těch RST souborů. Další novinka je, že pokud máte v úloze definované restart pointy, typicky třeba po každém load stepu, tak nyní existuje možnost přidat tlakové zatížení, aniž byste přišli o všechny výsledky. Tahle funkce je dostupná ve statice a transientní analýze a dále v couple field úlohách, opět ve statických a transientních. Jak to celé funguje? Když si do spočítané úlohy přidáte pressure, objeví se tabulka s nulovými hodnotami tlaku pro každý load step, který tam máte definovaný. Můžete si nastavit hodnoty podle potřeby a přepočítává se to od posledního restart pointu, kde je ještě nulový tlak. To znamená ty load stepy nebo ty část výpočtu, kde se vám nemění ten tlak, který je pořád ještě nula, tak ten se nepřepočítává a všechno ostatní ano. Vyzkoušeno, funguje. Teď se podíváme na nějaké skriptovací novinky a vychytávky. Nově mají položky ve stromu Point Mass, Distributed Mass a Contact Region možnost APDL pojmenování. Zásadně se tím zjednoduší možnost jejich použití v APDL skriptu, protože hned víte, jak se daná entita jmenuje. Tady vidíme i příklady potom, jak daný objekt vypadá v DS datu. Vy, kteří dáváte přednost Pythonu, nemusíte smutnit, ta samá výhoda je i pro vás. Na obrázcích je ukázka přístupu pomocí stejného pojmenování
Ale nezapomeňte, že Python rozlišuje velká a malá písmena a HPDL nikoliv. Jestli si představíte hromadu kontaktů a přemýšlence, že u každého kontaktu vypisujete dvě hodnoty nebo dvě jména, vás určitě jímá hrůza. Proto zde je funkce set default HPDL names, která automaticky vytvoří jména kontaktu a targetu pro vybrané kontakty. Funguje to jenom tak, že si ty kontakty označíte, dáváte pravé tlačítko, zvolíte set default HPDL names a vytvoří vám to jména v tom formátu, který vidíte na slajdu, to znamená potržítko, kon nebo tgt, podle toho, jestli se jedná o kontakt nebo o target a ID daného objektu, daného kontaktu. Když už jsme u těch kontaktů, dříve, pokud měla kontaktní plocha více než dvě hrany, když si představíte typický válec, tak ten má jenom dvě hrany, tak na ní nemohlo být aplikováno válcové vyhlazování. Nyní to možné je. Když se někdo zamyslí, co je vlastně to válcové vyhlazování, tak válcové vyhlazování vám umožní lepší uzavření kontaktu na válcových plochách. Pokud je vám cylindrical smoothing povědomé a nemůžete si vzpomenout, kde lze provést tuto volbu, tak je to v detailech nastavení kontaktu vlevo dole. Volba smoothing. Nevím, zda používáte filtrování ve stromě, ale je to mocný nástroj, vůbec pokud máte rozlehlejší projekt, rozlehlejší model. Efektivnímu využití nepomáhá vhodné pojmenování objektů. To znamená, že nemáte tělesa pojmenované solid 1 až solid 10, ale máte skutečně pojmenované, o co se jedná. Potom, pokud použijete při kontaktech třeba rename based on definition, tak v tu chvíli vlastně už doména kontaktu dostanete jména těch těles, mezi kterými to je uzavřené, a pokud si dáte vyhledávat podle jména, tak se vám rovnou vytřídí tělesa a kontakty, které jsou s nimi uzavřeny. Dále je tam možné se dostat do, pokud tam máte více analýz, tak na tu analýzu, na kterou chcete, aniž byste museli dlouho listovat stromem a podobně. Nicméně je tady nová možnost filtrování na základě property name. Když se podíváte na obrázek, tak tady je příklad na formulation, neboli když jsme v details, tak to je na základě toho, co je v tom levém sloupečku. To znamená, teď tady bylo zadáno formulation, to znamená, že se nám objevily všechny entity, v kterých je property name formulation, což jsou typicky kontakty. Další věc, která s tím úzce souvisí, je druhá možnost vyhledávání na základě pravého sloupečku, což je pomocí property value. Můžete vyhledávat buď na základě toho, jako je třeba tady uveden příklad solver type direct, tak dáte vyhledávat direct, a nebo na základě i toho APDL jména, což vidíme například vpravo. Tadyhle máme příkaz Pythonovský is surface convex or concave. Výše zmíněný příkaz dokáže vrátit hodnotu, zda je vybraná plocha konvexní nebo konkávní pro válec či kužel. Pokud není ani jedno, vypíše se varování. Pokud přemýšlíte, k čemu je to dobré, tak například pro automatické vyhledávání šroubových děr, pro zadávání okrajových podmínek na konkrétní díly či válcové plochy, zkrátka pro automatizaci. Jelikož ale identifikace, že je daná plocha válcová či kůžilová, by nebyla kompletní, jsou to další příkazy, které vrátí hodnotu poloměru válcové či kulové plochy nebo kruhové hrany. Dovedu se tak představit, mít ve skriptu na síťování filtr, aby mi našel všechny válcové díry do určitého průměru a aplikoval na něj třeba face meshing, abych měla jemnější síť na konkrétní díry. Nebo aby automaticky vytvořil kontakty šroubových spojů. Nebo aby vyhledal plochy dané velikosti, vyfiltroval jen ty válcové, vnější a definoval na ně šroubová předpětí. Zkrátka využití je celá řada. A určitě si přijdete na něco, kde vám to bude dávat smysl. Když už jsem zmiňovala síť, tak jsme tady u meshingu. Pokud síťujete pomocí patch conforming tetrahedrons, čeká vás při volbě physical preference explicit. Volbu physical preference najdete ve stromě v mesh default. Tak při explicitu vás čeká výrazné zlepšení s důrazem na eliminaci malých hran elementů a robustnost při tvorbě mapované sítě ve velkých modelech. Teďko mi třeba řeknete, ale já nepočítám explicitní úlohy. Já vám doporučuji vyzkoušet volbu explicit při síťování problematických modelů, když zrovna nepočítáte explicitní úlohu. Ovšem ne bez hlavy. Je třeba vhodně zvolit velikost elementů
A pozor, explicit má default, myslím, že v defaultu lineární elementy, tak je potřeba se tam nastavit kvadratické a případně zmírnit kritéria tak, aby nedošlo k přílišnému zjednodušení sítě. Ale jinak to síťuje opravdu celá pěkně. Další, co při volbě explicity není vylepšeno, tak jsou tam lépe potlačovány malé plochy, což vede k hladší a rovnoměrnější síti. Dále, pokud se podíváte na spodní obrázek pro verzi 23R1 a 23R2, tak na té malé hraně vidíte, že se v nové verzi lépe daří vytvářet mapovanou síť právě na takových menších plochách, nebo kde jsou vlastně ještě i další zaoblení. Pokud jste dříve chtěli kombinovat mapovanou síť na nějaká zaoblení a feature suppress, když tady třeba na logo, které tady vidíte, kde jsou taky drobná zaoblení, tak to nevedlo k cíli. Nyní je možné kombinace obojího. Přes feature detection si můžete vytvořit name select zaoblenin v logu, kterých se chcete zbavit. V name selectu zatrhnete protected no. Feature suppress vlastně uvnitř přepíše volbu toho, že tam chcete mapovanou síť a v daném místě smaže logo. Takže potom se dostáváme k tomu, co vidíte úplně na spodním obrázku, že tam je úplně normálně vytvořená síť. Tak, tady se dostáváme ke svarům. ANSI se dlouhodobě věnuje oblasti svarů a přináší další novinky. Aktuálně například možnost parametrizovat svary, což umožní dělat optimalizaci nebo alespoň parametrickou studii. Svary nemusí doléhat uzel na uzel. Nyní je možné zvolit mesh independent, takže to funguje tak, že vezme uzly z horní plochy a prováže je s elementy na spodní ploše. Tady to vidíme i na obrázcích ten jednotlivý postup. Neboli na místo těch svarových elementů tam dá MPC kontakty. Grafika je schopná vám tyhle ty vazby zobrazit ještě před výpočtem, což vám samozřejmě usnadní kontrolu, jestli to je vytvořené tak, jak vy byste si to představovali. Modelujete-li svary pomocí ostatních voleb, jako je normal, angled, 1D, normal and angled. A máte nastavenou relaxation na aggressive, tak kde může, tam vytvoří normálně síť, tam vytvoří elementy svarové. Kde je nemůže vytvořit, kde mu to nejde, tak tam udělá MPC kontakty. Co potřebuje od vás? Potřebuje akorát, abyste mu zadali hranu a plochu svaru a pinball radius, aby věděl, jak daleko má hledat. Další významná věc, z které jsme tady byli opravdu nadšení, tak při síťování děr v skořepinách dříve díru natočil o 45 stupňů. Oproti tomu, jak probíhala síť a teďkom už ta díra pootočená není. Vidíte to v barevných obdélníčcích té síti. To znamená, tadyhle máme výrazný posun v kvalitě síťování na skořepinových prvcích. Došlo také k výraznému zrychlení meškopy. Využijí to hlavně ti z vás, kteří kopírují síť buď třeba na PCB kontaktech nebo na šroubech. A dále umožňuje to jednoduše používat hexasíť. Prostě si uděláte jednu nádhernou síť na daném elementu a pak ji akorát, nebo na dané součástce a pak ji akorát rozkopírujete. Takže vlastně potřebujete méně elementů, než kdybyste to dělali tetraprvky a to kopírování teďkom vychází časově opravdu výhodně. Přibylo nové tlačítko Mesh Quality Worksheet. Zatím tahle ta volba byla zpřístupněná pouze z details ze sítě. Teď už to tam nemusíme lovit a máme na to nové tlačítko. Ovšem, samotný worksheet dostal mnoha změn. Za prvé si můžeme zobrazit kvalitu sítě nejenom na celém tělesu, ale na povrchu toho tělesa, což nám zajistí tlačítko Solid Surface, a nebo si můžeme přepnout právě i na volbu celého tělesa Solid. Tak, síť bude zrušena jenom pokud se překročí zadaná kritéria a zároveň to budete mít i povoleno zaškrtávacím políčku, to je ten rámeček Error Check. Byl přidán nový sloupeček Average, který vám vlastně přidává průměrnou hodnotu pro všechna kritéria, která tam sledujete. Potom cíle, neboli target, čeho chcete dosáhnout, já nevím, třeba v element quality a podobně, tak se vrátilo do mesh details, že už to není ve worksheetu. Možná někteří z vás měli očekávání, že prostě si nastaví všechny parametry, s jakou kvalitou mu
Mesher udělá síť a nechá to síťovat tak dlouho, dokud takovou síť nevytvoří. Ten worksheet funguje hlavně k tomu, že spousta z našich zákazníků mají nějaké síťovací guideliny, mají nějakou požadovanou firmní metodiku. A díky tomu, že používají tenhle ten worksheet, tak je jednoduché porovnat, jestli už splňují všechna kritéria nebo nesplňují a musí změnit nějakým způsobem nastavení sítě, aby se k těmto kritériím přiblížili. Co je opravdu výborná věc, tak dřív, když jste chtěli zobrazit nekvalitní prvky, tak protože jak vypadá nekvalitní prvek, většinou je malý a protáhlý, tak vám trvalo, než jste ten nekvalitní prvek našli, než jste identifikovali, kde je a tak podobně. Jak to vypadá nyní? Ty elementy, které překročily limity pro warning, tak jsou zobrazené žlutě, ty, které pro error, tak jsou zobrazené červeně. Ale hlavně si k ním můžete zobrazit další okolní elementy. A tu míru, kolik těch dalších elementů si nastavíte kolem, si můžete vy nastavit pomocí klávesový zkratek Shift dvojité V a Shift S. Tady vidíme, co to dělá. Jo, že když máme zero layer, neboli nemáme přidanou žádnou další vrstvu, zobrazí se nám jenom ty problematické elementy. First layer, tak se nám zobrazí nejbližší okolí těchto parametrů, těchto elementů. Když si dáme dvě vrstvy, tak už zase ta oblast je větší. Takže potom se lépe orientujeme v modelu a můžeme rychleji zjistit, kde je problémové místo a třeba tam změnit nastavení sítě. Jak už jsem říkala, Quality Worksheet je tlačítko, které nám přibylo nahoru do nabídky. Stejně tak úplně v levé části Feature Detection nám přibyl, když to stiskneme, objeví se nám položka ve stromě, objeví se nám nabídka, kde si můžeme vyfiltrovat, já nevím, dané zaoblené plochy podle našeho výběru. Je to vlastně takový zjednodušený worksheet, který tam vytvoříme a můžeme s těmi entitami dál pracovat. Takže feature detection a quality worksheet. Ale bych tady chtěla trošku zpropagovat volbu sítě metodu multizone. Multizone je čím dál robustnější, musím říct, že i mezi kolegy čím dál oblíbenější. Funguje i na svípovatelná tělesa podél křivky, jak vidíte na obrázku. Vypořádal se výborně se zkusenými prvky, když takhle do zatáčky vytáhnu, takže funguje opravdu pěkně. Takže pokud někde bojujete se svípem, zkuste multizone. Solid shelly, ožehavé téma. Dřív bylo solid shell možné použít jenom pro svíp, nyní se může použít i pro multizone, anebo pro funkci pool a konkrétně samozřejmě pro extrude. Pro revolve by to nedávalo úplně smysl. Je to vhodné, solid shelly jsou vhodné třeba pro formy v LSDyně, anebo pro simulace plechů a kompozitů. Když už jsme u funkce pool, jsou k dispozici non-linear effects a thermal strain effects a funguje to tak, že vy, když si na zdrojové ploše zvolíte tyhle ty volby, tak se vám propíšou i na to těleso, které vám vznikne poté, co tu plochu vytáhnete, anebo poté, co ji pootočíte. Pak tady máme PyPrime Meshery. Součástí PyAnsys je PyPrime Mesh. Je to síťovač, který umožňuje síťování pomocí skriptů. Mechanical jej sám na pozadí využívá, umožňuje řadu nastavení. A na obrázku se můžete podívat na jeho stručný vývoj. Grafika. Ti z vás, kteří si zobrazují výsledky pomocí kontur, typicky pro některá tělesa, to je mnohem přehlednější, tak máte možnost si v nastavení graphics nastavit tloušku těchto konturů. Výsledky jsou tak potom výraznější, lépe čitelné, lépe prezentovatelné. Jo, je to normálně v mechaniku, kde si dáte options, tak potom graphics a tam už volbu najdete. Když se podíváte do options, tak v appearance je defaultní barva sítě černá. Další varianta, kterou si můžete v graphics nastavit, je volba color mesh edge using body color, což způsobí, že síť má barvu odvozenou od barvu tělesa. Jak vidíte vlastně na obrázku vpravo, na tom porovnání, je to o něco přehlednější než u klasické černé sítě.
Další volba záleží na vašich preferencích. Tohle je úplně výborná funkce. Pokud máte Solution Combination, v Solution Combination máte více RST souborů, buď třeba pro různé časy jedné analýzy, nebo i porovnání ve více analýzách, tak tam přibyla volba Envelope a Envelope Type. Když si nastavím Envelope Type třeba na maximum, tak to, co mi to udělá, je, že mi vezme, tady se porovnávají tři různé výsledky a vypíše mi to maximální hodnoty vybrané ze všech těchto tří analýz. Je to něco, jako jste měli pro jednu analýzu volbu max over time, až na to, že tady vlastně vytvoří maximální obálku ze všech porovnávaných výsledků. Další věc, která je příjemná, že pokud si chcete zobrazit nějaké externí výsledky na dané síti, tak vám vlastně stačí víceméně jakýkoliv textový soubor, kde potřebujete čísla uzlu či elementu. Nelze to se souřadnicemi, jo? To znamená, potřebujete čísla uzlu či elementu a k tomu ta daná entita. A vy si pak můžete zobrazit tenhle ten výsledek normálně mechanikou na vašem modelu. Lze použít rozšířené popisky pro minimální, maximální hodnoty a pro prob. Typicky u minimálních a maximálních hodnot se vám zobrazí nejenom min a max, ale i ta samotná hodnota a číslo uzlu. Nově máme volbu Separate Data by Entity dostupnou i pro User Defined Results. Pro ty z vás, kteří se nejsou úplně jistí, co Separate Data by Entity dělá. Pokud máte výsledek třeba pro celou sestavu, tak typicky víte, že pro celou sestavu vám to vypíše minimální, maximální hodnotu a průměr. Tady v příkladu jsou tři uzly a vypíše to minimální, maximální a průměrnou hodnotu pro tyhle ty tři uzly. Pokud si dáte Separate Data by Entity Yes, tak vám to tady v tomto příkladě pro každý ten uzel vypíše minimální, maximální a průměrnou hodnotu. Pokud tam budete mít sestavu o více součástek, tak pro každou součástku vám vypíše minimální, maximální a průměrnou hodnotu. Nemusíte se vytvářet xkrát stejný výsledek třeba pro napětí, pro každou z toho součástku zvlášť, ale můžete si to všechno vyčíst z jedné tabulky. Materiály. Tady se přiznám, že nám přibyla fakt ohromná spousta nových materiálových modelů, nové materiálové vlastnosti. Některé z nich jsou dostupné jenom přes APDL, některé jsou dostupné v rámci položek v Engineering Data. Tady je příklad třeba z obecněného modelu kumulativního poškození. Je toho opravdu hodně. Myslím si, že by to bylo na další půl hodinku. Takže pokud vás tahle ta oblast zajímá, tak nás napřímo kontaktujte a určitě se podíváme, jestli pro váš problém máme odpovídající materiálový model. Celkově lze říci, že se s novým releasem hodně vylepšil MPC kontakt. Je potřeba ještě zdůraznit, že MPC nevytváří úplně tuhou vazbu. Je schopen se trochu deformovat, i když model samozřejmě taky trochu vystuží. ANSYS zrychlil a zpřesnil MPC kontakt. Ke zrychlení došlo tak, že dříve provozoval všechny uzly se všema, nyní tomu už tak není, snížil počet vazeb jenom na rigid uzly, které se připojí k jiným elementům, nebo tam jsou zadané okrajové podmínky. Co je tady z tohohle vlastně asi nejdůležitější údaj? Max Memory During Solution, tady vidíme redukci ze 460 giga na 350. Další úsporná vychytávka je kontakt splitting. Nastavuje se to v analýze settings a rozdělí to kontakt. To znamená, že zrychlí výpočet paralelizací. Jak vidíme v tabulce na uvedeném příkladu, tady se jim to povedlo dvakrát. Protože dříve bylo nutné vždycky počítat celý kontakt na jednom místě a když byl ten kontakt velký, tak to zbytečně prodlužovalo výpočet. Další věc z kontakty. Pro generování bodových svarů tady máme automatické vytváření vazbu typu Joint Spot Weld pomocí APDL. Opět, tady dochází k zrychlení zadávání. A ve skutečnosti vlastně dojde k vygenerování MPC prvků v místě svaru. Velkou změnu tady máme ve 3D analýze se skořepinou. Je v podstatě jedno, zda jde o kontakt skořepina pevné těleso, skořepina se skořepinou nebo skořepina s beamem. Ale jakmile se jedná o 3D úlohu strukturální analýzy, tak defaultní nastavení kontaktu je MPC místo augmentovaného Lagrange.
Pokud byste s touhle volbou nebyli spokojeni, tak ve Workbench lze nastavení změnit a defaultní formulaci si zvolit takovou, jakou považujete vy za vaší preferovanou. Tady pozor ale, jakmile se nejedná o 3D úlohu, jakmile máte 2D úlohu, jakmile máte třeba termální úlohu, couple feet úlohu, nebo úloha obsahuje cyklickou symetrii, kontakty bonding, anebo axisymetrický objekt, tak dál zůstává program control defaultní volbou augmentovaný Lagrange. Jo, to znamená, ještě jednou se vrátím tady k tomu naspátek. Jedná se o strukturální 3D úlohu se skořepinou, kde defaultní kontakt se mění na MPC. Tadyhle máme potom porovnání MPC formulace a augmentovaného Lagrange. Došlo se k tomu, že vlastně pro MPC formulaci máme rovnoměrnější rozložení napětí na kontaktní, nechci říct ploše hraně, podle toho, z které strany se na to díváme. Samozřejmě MPC má i svoje nevýhody. Nebyli bychom fér, kdybychom je nepřiznali. Není to nic závažného, dá se s tím v kodu existovat. Reakční síly nemůžeme vyčíst z kontaktních elementů, ale jen z podkladových, tak na to je potřeba si dát pozor. No a kontaktní tlak, třecí napětí a další veličiny z kontaktů jsou prostě nulové. To je všechno. Další nová věc. V couple field elementech je dostupné předpětí pro podání analýzu, což dříve nebylo možné. Jestli si vzpomínáte na přesíťovávání na čele trhliny, kde se zajemňovala síť. To je jako sice skvělá věc, ale ve chvíli, když dojde k odtržení, tak tam nepotřebujeme tak jemnou síť. To znamená, pomocí této volby můžeme naspátek zhrubnout síť. Mně se tady podařilo ještě najít video, takže vám ukážu, jak to funguje. A tady vlastně můžete vidět, že tam, kde již dojde k odtržení, tak nám naspátek hrubne síť, čímž nám samozřejmě dojde k žádanému zmenšení elementů v dalším výpočtu. Ve chvíli, kdy vlastně už se nám čelo trhliny posune někam jinam a máme část, kterou už potřebujeme zhrubnout, kterou už nemusí mít jemně zasíťovanou, tak tady pomocí této volby, kdy si můžeme zvolit stupeň zhrubnutí sítě, se můžeme dostat na nižší počet elementů a uzlů, čím se samozřejmě dále zrychluje ta úloha, že ji nemáme akorát jemně vysíťovanou, ale vlastně to, co už nepotřebujeme, takže může být hrubě vysíťované. Tady bych ráda představila kompletně nový typ analýzy, HBM. Samozřejmě má k sobě manuál, jako všechno v Ancisu. Jedná se o novou metodu výpočtu harmonické analýzy, která obsahuje slabě nelineární prvky, které se do té doby musely počítat s transientní analýzou, protože harmonická analýza je samozřejmě pouze lineární. Princip je ten, že nelineární kontakt je nahrazen matematickým výpočtem, který vstupuje do harmonické analýzy. Takže to vlastně celé zkracuje dobu výpočtu v porovnání s tím, než kdybychom to měli počítat pomocí čistě transientní úlohy. Tady potom na obrázku je vidět, že pro některé frekvence ten kontakt je rozpojený a pro některé frekvence kmitání je ten kontakt spojený. Myslím si, že video je dostatečně názorné. Další velká věc, dřív to byla beta, nyní je to v plné verzi, PCG lze použít na harmonickou analýzu. Nemusíme tedy používat sparse solver, takže se při výpočtu vejdeme do paměti. Tady máme porovnání využití paměti pro oba typy řešičů pro harmonickou analýzu. Dovolí mi to udělat ještě jemnější síť, což mi vlastně při té analýze zlepší konvergenci a zároveň se stále ještě vejdu do paměti. Jo, to porovnání využití paměti je fakt jako výrazné. Pokud jste měli harmonickou analýzu postavenou na mod superposition a měli jste buzení základen, tak v předchozích verzích nemohlo být součástí analýzy tlumič, protože ten vyžadoval, aby byla harmonická analýza počítána pomocí Reduced Damper Solver. Nyní si ale můžete například postavit rám na tlumící prvky a počítat na něm harmonickou analýzu. Design Life jenom na okraj. Encode Design Life je v elastických licencích, takže kdo z vás má elastické licence, tak je může využívat, ale hlavně Design Life je možné napojit na LSDynu a na Sherlocka, normálně ve Workbenchi, jak to vidíte tady na obrázku. Teďkom pár novinek k LSDyně.
Pokud chcete vytvořit analýzu, která je vlastně jenom jiným případem té předchozí analýzy, tak si můžete, tak to můžete obejít tím, že si vytvoříte více caseů. Můžete si to představit něco jako loadstepy v Mechanicalu, ale ty LS Dyna nezná. Je to výhodné třeba při nastavení pádových testů. Jo, že jednou vám to padá na jednu hranu, pak vám to padá na druhou hranu a nemusíte si kvůli tomu vytvářet kompletně celou novou analýzu. Prostě máte jenom case 1, case 2. Tadyhle je novinka, že implicit SPH nebo ISPH je nově dostupné ve Workbench LS Dyna. Jako příklad typu této úlohy si můžeme uvést auto, které projíždí vodou. Nebojte, neberme tím práci proudařům, stále se jedná o rychlou analýzu, o rychlý odhad. Takhle to potom vypadá, kdy vlastně ten malý modrý obdélníček uprostřed je solid model toho auta, který projíždí právě tou vodou. Binaus Tracker. Je to nástroj na pokročilé vypisování různých veličin, zaměřený například individuálně na různé části, různé frekvence a tak dále. Dokáže efektivně zúžit vypisované hodnoty. O čem pak konkrétně mluvím? Tadyhle je detailní seznam možností toho výpisu. Jedná se o elementy, jointy, uzlové kontaktní sily a podobně. Myslím si, že těch výsledků tady najdete opravdu velkou řadu. Další výhodná věc, co se týká paměti na disku, lze nastavit, aby se nevytvářel D3 dump file a D3 full file. Jsou to restart filey, které když nechcete a bývají objemné, tak si můžete nastavit, aby se nevytvářely. Dřív se to muselo nastavit pomocí skriptu a nyní už to můžete nastavit normálně v prostředí. Multibody Dynamics. Ansys Motion mohl používat podajná tělesa pomocí model superposition ve svém vlastním solveru. Nevýhodou bylo, že to nebylo kompatibilní s APDL řešičem a mohlo to být vždycky jenom jedno těleso. Nyní lze použít standardní APDL řešič, který se používá v Ansys Mechanical, takže vzniklý super element lze použít i jinde než v Ansys Motion, čímž ušetříme výpočty navíc. A dále tento systém umožňuje dělat super elementy z více propojených těles. Téměř bývá pravidlem, že tady neprezentujeme funkce beta. Nicméně tady se nám již stalo, že tato funkce beta přivedla několik dotazů k nám do firmy. Takže pokud máte zapnuté funkce beta a dříve jste síťovali pomocí batch connection a otevřete starší model v nové verzi, tak se vám objeví Prime Mesh, jak to vidíte na obrázku, který používá metodu Batch Connection. Vlastně všechna nastavení, která byla v Batch Connection, tak se přesunou do Prime Mesh a funguje to vlastně stejně. Takže jde jenom o přesunutí a přejmenování. Tak, to je ode mě pro tuto chvíli všechno. Vám všem děkuju za pozornost a popřeju hezký zbytek dne. Naschle.